Acharya Shataya Satashi A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupády ki Ananta Kota Vaishnavinda ki Shri Gaurnitai ki Shri Radha Madhava ki Grantaraj Srimad Bhagavatam ki Harinama Sankirtan ki Brihat Madanga ki Agoda Premanandi. All glories to the assembled devotees. All glories to Sri Guru and Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. Namo Vishnu Padaya. Sri Mate Bhaktivedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswate Devi Gauravani Pracharine Nivasesha Shanyavari Paschatadesha Tarine.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Lazy this morning. Exercise, huh? Good exercise. Actually, it's said that this exercise helps to activate the digestive system. Ve skutečnosti je řečeno, že toto cvičení pomáhá aktivovat zažívací systém. It also is said to be very good for the lymphatic glands. A taky pro lymfatické žlázy. Very good, huh? Immune system. A imunitní systém. Keep you immune from Maya. Abyste byli imunní vůči máji. And makes you happy, right? A budete díky tomu šťastní. Je to One tak? devotee friend of mine, a psychiatrist. Můj přítel oddaný je psychiatr. And people come in, oh, I'm so depressed. Lidé přicházejí v depresi. I'm so miserable. Je mi tak hrozně. He said, put your hands up Zvedněte ruce and be miserable. a zkuste And trpět. they start laughing. A oni se začnou smát. It's a kind of a practical technique. Huh? Je taková praktická technika. When people, you see, when people celebrate, they automatically put their hands up. Huh? Vidíme, když lidi něco oslavují, tak automaticky zvednou ruce nad hlavu. Most when you're arrested, you also put your hands up. Taky když jste uvězněni, tak musíte dát ruce vzhůru. Better put your hands up for Krishna. Tak lepší dát ruce vzhůru pro Kršnu. Okay. Where's the baby? Where's your baby? Where's that baby? What's your daughter's name? The little one. Jak se jmenuje to tvoje malá Little dcera? tiny. No, the small one. Huh? The baby. Rukmini? The baby Rukmini. Almost always got her hands up. If you know, every time I see her, she has her hands up. Většinou má vždycky takhle ruce nahoře. Maybe she's not got, she got the mouth. Maybe she's playing a mouth organ right now. I don't know. But all usually got her hands up. Většinou má ruce nahoru. Previous lifetime, huh? To je asi z předchozího života. Hands up, dancing. Surrender. It means surrender. Huh? To je odevzdání, to značí Surrender to odevzdání. Krishna. Kršnovi. We're going to welcome all of you this morning. Všichni tady vítejte dneska ráno Srimad Bhagavatam class. na lekci Šrímad Bhagavatamu. And now I don't know. Where's my computer? Okay. So I bought the computer because it's a little easier to read than the Kindle. It's all right. The Kindle is good also, but you kind of can't move. Z počítače se mi čte líp než z Kindlu. To je taky v pohodě, ale tady je to větší. So today we're reading from Srimad Bhagavatam, Canto 3, Chapter 5. Is it text 28? Is that right? 28. Yes. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 I'll read the verse through and then we'll do the word for word. Sapyang shaguna kalatma bhagavat drishti gocharaha atmanam vyakaradatma vishvasyasya sisrikshaya. And now we'll do the word for word. Please repeat. Saha. Saha. Mahat-tattvy. Api. Také. Angsha. Purusha. Úplná expanze. Guna. Převážně kvalita nevědomosti. Kala. Čas. Atma. Plné vědomí. Bhagavat. Osobnost božství. Drishti gocharaha. Rozhled. Atmanam. Mnoho různých podob. Vyakarat. Rozlišené. Atma.
zdroj, Vishvasya, budoucí bytosti, Asya, toho, Sisrikshaya, vytváří falešné ego. False ego, almost the same in Czech also. Huh? They don't have false ego in Czech normally. There's no such thing. I had to bring up an English word in. Previously, there was no false ego in Czech. V češtině nemáme slovo pro falešné ego, takže jsme to museli převzít v angličtině. Dřív nebylo v Čechách žádné falešné ego. No intellect either. No intellect A also. žádný taky intelekt. Translation by Srila Prabhupada. I'll read the whole translation and then you can translate. Thereafter, the mahat-tattvy differentiated itself into many different forms as the reservoir of the would-be entities. The mahat-tattvy is chiefly in the mode of ignorance, and it generates the false ego. It is a plenary expansion of the personality of Godhead, with full consciousness of creative principles and time for fructification. Poté se mahat-tattva obsahující budoucí bytosti rozlišila na mnoho různých podob. Mahat-tattva je převážně pod vlivem kvality nevědomosti a vytváří falešné ego. Je úplnou expanzí osobnosti božství a dokonale zná principy stvoření a čas potřebný k jeho dozrání. Pretty straightforward subject matter. Dost přímý námět. Straightforward, right? To je takové přímé téma. You find many references to mahat-tattva and different aspects of the mahat-tattva. So we'll read the purport. Tady máme různé aspekty mahat-tattvy vysvětlení. The mahat-tattva is the via media between pure spirit and material existence. Význam. Mahat-tattva je prostředníkem mezi čistě duchovní a hmotnou existencí. And Prabhupada describes the mahat-tattva as like a cloud. Prabhupáda popisuje, že mahat-tattva je jako mrak. In the spiritual sky, one corner is this kind of a cloud, you know. V duchovním nebi jeden takový roh je takový to mrak. And that is the mahat-tattva. To je mahat-tattva. It is the junction of matter and spirit wherefrom the false ego of the living entity is generated. Je hranicí mezi hmotou a duší a vytváří se v ní falešné ego živé bytosti. All living entities are differentiated parts and parcels of the personality of Godhead. Všechny živé bytosti jsou rozlišené nedílné části osobnosti božství. Every single living entity has a free will. We have our own unique individuality. Každá živá bytost má svoji vlastní svobodnou vůli a jedinečnou totožnost. Although everything has come from the Lord, the living entities and the mahat-tattva, everything emanates from the will of the Supreme Personality of Godhead. Všechno vychází z Pána, stejně tak mahat-tattva i živá bytost emanují z nejvyšší osobnosti božství. And because the living entity has this free will, the jiva at least, sometimes the living entity has this inclination, this desire to experience life separated from Krishna. A jelikož živá bytost má tuto možnost fungovat nezávisle, tak může někdy projevit touhu ochutnat život odděleně od Kršny. Sometimes children feel like that with their parents. Sometimes lovers also feel like that. Někdy děti mají stejný pocit ve vztahu ke svým rodičům a někdy dokonce i milenec může mít. But it's a bit awkward in the spiritual world because Krishna is everywhere. Ale v duchovním světě to není snadné, protože Kršna je všude. You can imagine what it's like if there's somebody you don't want to see. Představte si, že máte někoho, koho nechcete vidět. You've had enough of them. Už ho máte dost. But everywhere you go, there they are. Ale kamkoliv jdete, tam ta osoba je. You go in the toilet and they're in the toilet. Jdete na záchod a jsou tam. Yeah. You dream all night of them.
V noci se vám o nich zdá. You go to the bank and there they are behind the till. A jdete do banky a tam stojí za přepážkou. Wherever you go, there they are, right? You go to the bar, jdete, jsou tam. and there they are. Jsou v baru. Everywhere. Všude. It's pretty miserable, huh? Tak to je dost nepříjemné. So Krishna provides this facility with mahat-tattvy in this, you could say, a state where it's not yet manifested the various differences or the various objects, so to speak. It's just cumulative energy. A Krishna dává tuto příležitost prostřednictvím mahat-tattvy, která ještě teda není rozlišená, nejsou tam ty jednotlivé objekty, je to jen taková nazhromážděná. So then the Lord expands into that mahat-tattvy, which is also another of his own expansions. He himself expands into the mahat-tattvy as Mahavishnu. A samotný nejvyšší pán se expanduje do mahat-tattvy, která je také jeho expanzí a expanduje se do ní jako Mahavishnu. And then that mahat-tattvy, of course, then consciousness is there. A potom tam vstupuje vědomí do té mahat-tattvy. And for those jivas who are feeling like, to be separated from Krishna, are then placed by the arrangement of the Lord into that mahat-tattvy. A živé bytosti, které mají tento pocit, že by chtěli být odděleny od Kršny, jsou pánem umístěny do této mahat-tattvy. So we're going to read now a little more. Přečteme ještě Under the pressure of false ego. So in the spiritual world we have ego. Everyone has ego. Takže v duchovním světě máme také ego. Každý má ego. Because ego means, what does it mean? Identity. I am, you could say, identity. Ego je totožnost. Já jsem. Everyone has an identity. Každý má totožnost. In the material world we have an identity crisis. A v tomto hmotném světě máme taky často krizi osobnosti. It's the only problem in the material world, actually. To je ve skutečnosti jediný problém hmotného světa. Identity crisis. We think, I am this body. To je ta krize vlastní totožnosti, kdy si myslíme, já jsem toto tělo. According to the body we're in, we identify with that, isn't it? A podle toho, v jakém jsme těle, tak se s ním stotožňujeme, není to tak? There's two dogs here now. One is Shama, black dog, and one is a white dog. A teďka tady máme dva psy. Dneska jeden je Shama, černý pes, a druhý je bílý pes. So there's Shukla and Shama are here right now. Shukla a Shama, bílý a černý. Is it Krishna and Balaram? Je to Krishna a Balaram? In the dog species? V životním druhu psů. Krishna says he appears in all species. Huh? Krishna říká, že se zjevuje ve všech druzích. Whatever. They think they're dogs. Ale oni si myslí, my jsme psi. They bark. Štěkají. And behave like dogs. A chovají se jako psi. It's the nature. That's the nature of Krishna's energy. Is expansive energy of Mahamaya causes the living entity to forget who we are. A tak způsobuje Krishnova energie Mahamaya, že živá bytost zapomene na to, kdo je. It's a very complex issue how from that undifferentiated mahat-tattvy, how the various creations of various forms are there to facilitate the individual living entity's desires. A to je takové komplexní téma, pochopit, jak tam mahat-tattva postupně nabírá na těch rozmanitých podobách a manifestují se různé objekty, které mají dát možnost živým bytostem naplnit jejich různé tužby. That's when a living entity comes into the material, under the influence of this material cloud, you could say, he doesn't have any specific material desire. Když živá bytost přichází pod vliv tohoto hmotného mraku, tak nemá úplně specifickou hmotnou touhu. Here you can see, to a certain extent, it's not complete, but even a baby, when a baby is born, of course the desire is there for certain things. But many things are created by coming in contact as we go through our lives. Podobně jako je to s dítětem, samozřejmě tam už některé touhy jsou jasné, ale zároveň mnoho z nich se dovyvíjí postupně, jak se dostává do kontaktu s různými objekty a příležitostmi. So the living entity with that desire to enjoy separately becomes exposed to varieties of material opportunities. A živá bytost, která si takto touží užívat nezávisle, tak je vystavena různým hmotným příležitostem. And then consequently becomes very entangled in attachments and interaction with the material energy and so on. A postupně je velice zapletena a svázána těmi různými výměnami s hmotnou energií. And develops karmic
becomes entangled in the karma, cycle of karma. A vytváří si své karmy a tím se zaplétá do řetězce karmy. There's no initial karma when the living entity enters in. Když živá bytost vstoupí, tak nemá žádnou původní počáteční karmu, se kterou by vstupovala. So Prabhupada describes that when the living entity first enters into this world, he appears in the form of, sometimes he said of Brahma, but often he says like in that mood of Brahma, seeing himself as the center of everything. A Prabhupáda taky často říkal, že když živá bytost poprvé přichází do tohoto světa, tak buď říkal, že se narodí jako Brahma, nebo v té náladě Brahmy, že vidí sebe jako centrum všeho. So as soon as we enter into that cloud, that mahat-tattvy, basically speaking, as mentioned here, a jakmile vstoupíme do tohoto mraku, který je tady popsán jako mahat-tattva, under the pressure of false ego, the conditioned souls, although parts and parcels of the Supreme Lord, claim to be the enjoyers of the material nature. Přestože jsou podmíněné duše nedělnými částmi nejvyšší osobnosti božství, pod tlakem falešného ega se prohlašují za poživatele hmotné přírody. So this is the junction. At that junction, the living entity then is looking away from Krishna. That's the nature of the cloud. You don't see the sun. To je povaha toho mraku, vy nevidíte slunce, takže ta živá bytost se dívá pryč od Krishny. So then the living entity develops a false ego. Takže pak živá bytost vyvíjí falešné ego. And starts to identify with, whatever different manifestations develop from the mahat-tattvy. He starts to identify with it. A jakmile se z mahat-tattvy začnou vyvíjet různé další věci, tak se s nimi začne stotožňovat. So under that pressure of the false ego, they claim to be enjoyers. This is again, another way, the disease of this material world, we think we are the enjoyer. To je zase pod vlivem tohoto falešného ega, pod tím tlakem se dostane do té nemoci hmotného světa, že si myslí, že je poživatel. And at this stage, this is why it says here that predominantly the mahat-tattvy is like in the mode of ignorance. There's darkness, forgetfulness of its connection with Krishna. A proto je zde mahat-tattva popsána, jakože v základu spočívá v kvalitě nevědomosti, protože je založena na zapomnění na Krishnu. This false ego is the binding force of material existence. Toto falešné ego představuje pouta hmotné existence. Binds us. Poutá nás. We may think karma is binding us, and yes, in one sense, it's like if you're in a prison house, you're bound up. A můžeme říct, karma nás poutá, ano, jako když jsme ve vězení, tak jsme spoutáni. But that's not the real, you could say, the real cause of our being in the prison or being bound up in the prison. Ale to není ta skutečná příčina toho, že jsme spoutáni v tom vězení. The cause is in the case of ordinary dealings is the behavior of the person. V tom běžném chování tou příčinou je jako jednání té osoby. It's not the prison which is the problem. To není vězení, které by bylo problémem. It's because we behave in such a way that we end up in the prison. Je to kvůli tomu, že jednáme takovým způsobem, že v tom vězení skončíme. In the case of our entry into this material world, it may not be seen quite so much as our behavior, but rather our desire, our will. A ve vztahu k vstupu do tohoto světa to možná nemusí být viděno přímo jako chování, ale spíš vůle nebo touha. And Prabhupada describes this misuse, he says, misuse of our free will. A Prabhupáda to popisuje, to je zneužití naší svobodné vůle. Free will is also akin, in one sense, to intelligence. So intelligence, false ego, they get very, very close. Takže inteligence, svobodná vůle i to falešné ego mají k sobě velice blízko. Nebo ego, inteligence, svobodná vůle. The false ego is the binding force of material. As long as we have this false ego, then we are bound, whether it's in the heavens or in the hells. We're bound in the material world. Pokud máme falešné ego, tak jsme spoutáni, ať už je to na nebi nebo v pekle, jsme spoutáni v hmotném světě. Even the Brahma Jyoti, the living entity doesn't have proper understanding. It's also, you could probably also describe it as being like a hell, because it's also the false ego, the living entity. A i v Brahma Jyoti ještě, jelikož tam není to plné pochopení vlastní totožnosti, tak to je taky určitý druh falešného ega. Je to, Prabhupád popisuje to stav jako v pekle. And why is that described as being worse than the material world in some cases? Proč je to popisováno v některých případech jako ještě horší věc než hmotný svět? Because in the Brahma Jyoti or the spiritual effulgence, there is no interaction, there is no relationship.
Protože v Brahma Jyoti, v té duchovní nerozlišené záři, nejsou žádné vztahy, není tam rozmanitost. Whereas the question of reawakening one's constitutional, one's eternal nature to be the servant of Krishna. A kde je pak otázka toho, že by tam byla příležitost znovu rozvinout svoji přirozenou lásku ke Kršnovi? I am Krishna. Já jsem Kršna. Sir, I will serve myself. Budu sloužit sobě. And as long as we have that mentality in the material world also, we remain in the material world. I will serve myself. A pokud tuto mentalitu máme i v hmotném světě, tak zůstane v hmotném světě. And everybody else should serve me also. A všichni ostatní by měli taky sloužit. The tendency of the false ego, we think like that to some degree. To je sklon falešného ega přemýšlet tímto způsobem. And in the Brahma Jyoti, there's no other, basically, any other kind of thought of serving anyone because there is no one else. Ale v Brahma Jyoti ani není vůbec nějaký koncept, že by někdo další nám mohl sloužit, protože tam nikdo ani není. Merging into the spiritual effulgence. Tam jsme splynuli s duchovní září. So, either way, that's not the objective or the purpose of the Lord. Ale to není cílem, záměrem Pána. The Lord again and again gives a chance to the bewildered, conditioned souls to get free from this false ego. And that is why the material creation takes place at intervals. Pán dává zmateným podmíněným duším znovu a znovu příležitost se falešného ega zbavit. To je důvod, proč v pravidelných intervalech vzniká hmotné stvoření. So it's the material world when that mahat-tattvy manifests in various forms, apartments, facilities for the living entity, reservoirs for the living entity to try to enjoy. A ta mahat-tattva, to je proč ona se vlastně takto expanduje do různých příležitostí a podob a zdrojů pro potřeby živé bytosti, aby si užívala. We used to do this drama. Have you heard of Mr. Fish? The Mr. Fish drama? Slyšeli jste o tom panu Rybovi, o tom divadle, dramatu? I think Prabhupada tells us, gives this example of Mr. Fish. Prabhupáda dává příklad pana Ryby. I'm sure you all know what a fish is, although you don't have the ocean here, you probably have fish reservoirs or something. Tak asi víte, co to je ryba, i když tady nemáte oceán, tak tady lake, máte asi nějaký nádrž na vodu, where there are fish. nějaké jezero, rybník, kde jsou ryby. And sometimes people fish. A někdy lidi rybaří. rybaří. Fishing. A celý den tam rybaří. My elder brother is a fish addict. He likes fishing. Můj starší bratr je závislák na rybaření. His house on the lake and he has his boat and he goes out most of the day fishing. On má dům u jezera a má tu loď a většinu dne tráví rybaření. That's his meditation. To je jeho meditace. But he said something funny when I was with him recently. He said, I guess in my next lifetime I'll be a fish in the lake and somebody will fish me out the lake. A akorát řekl něco takového zajímavého, teď, když jsem ho naposledy viděl, a to je, myslím si, že možná v příštím životě se narodím v tomhle jezeře jako ryba a někdo mě chytí. He's an agnostic, but you know, he has a little bit of kind of understanding. On je agnostik, ale trošku nějaké porozumění tam je. So, Mr. Fish. Tak pane rybář. You seen a fish out of the water? You see the fish? Have you seen a fish out of the water? Jo, viděl jste rybu na souši? Yes or no? Viděli jste? Ano nebo ne? Yes, no. Okay, but you see them in the fish shop sometimes, and they're still alive, huh? Někdy vidíte v obchodech s rybami a ještě jsou pořád živé. Or they're in a little pot somewhere, they're flipping and flopping. Jsou vyhozeny takhle, snaží se mrskat sebou a snaží se nadechnout. They breathe in the water through their fins and this and that. V vodě dýchají skrze svoje žábry a tak dále. Breathe like us. We breathe through the mouth. A little bit, but mostly through their fins. My dýcháme pusou, oni trošku, ale hlavně skrze své žábry. So they can't live outside the water. Proto nemůžou žít mimo vodu. But anyway, Mr. Fish comes out of the water. Ale pan ryba se dostane z vody. And along comes Maya. Along comes Maya. A spolu přijde Mája. Oh, Mr. Fish, don't worry. I have just the solution for you. A paní Mája mu říká, pane rybo, nebojte, já mám pro vás řešení. Put on this nice hat and coat. Dejte si na pěknou čepku tady, klobouk a nice kabát. hat and coat.
Here's a knife and fork. Sit down. Tady je nůž a vidlička, sedněte Nice si. chair, nice table. Pěkná židlička. Have a nice meal, pěkný Mr. stůl, Fish. There you go. Dobré jídlo. Užijte si. There you go. Now you are happy. Tak teď budete šťastní přece. Teď jste šťastní, jeste hezky. Oh no, what next? A Oh, co you're dál? getting a little bored, Mr. Už Fish? vás to trošku nudí, pane rybo? Don't worry. Nebojte. I have a beautiful Mrs. Fishy for Mám you. pro vás tady A krásnou rybičku. very fishy female. Velice To enjoy yourself with. Look at this, Mr. Fish, isn't she krásnou pretty? rybičnou rybičku, ženičku There you pro go, vás. Mr. Fish. Now you are happy, right? Tak, teďka budete Oh šťastní, yes, jo? Taková krásná thank you, ryba. Maya. Thank děkuju, you. Májo. Oh, Děkuju. you're so kind to Ty jsi me. tak ke mně laskavá. Oh, just before we start, I forgot to mention, you have to have a job. And A je- but you have to go to school and Ještě jsem work. zapomněl říct, že musíš Study jít do hard práce a first. musíš ještě Oh, studovat okay. do školy. No dobře, Study, dobře. study, come on, Dobře, study. studovat. Oh, never mind. I know that was hard, but don't worry, Mr. Fish. Je to trošku tvrdý, ale nebojte, pane rybo. You're going to get a good job. Budete mít dobrou práci. There you are. Nice job, Mr. Fish. Pěkná práce, pane. There Tady you are. máte. Now you're happy. Teď jste šťastný. Nice. Look at that pay packet. Ooh, my goodness me. Look at you. You're so lucky. Takže se podívejte, jak jste šťastný. Na tu výplatu se podívejte, Wow. jak krásnou máte. 10,000 krones? 10 000 My korun. word. Krones or kroner? Kron? Kron? In Czech? What is it? Koruna. Krona. Koruna. Karuna. Karuna. Mercy. 10,000. Karuna. Takže 10 000 milostí. So much mercy, koruna. Mr. Fish. Tolik Look milostí, at pane that. rybo. 10,000 mercies. 10 000 milostí, korun. Now you can really enjoy. Oh, now you can have a really good wife. Opravdu. They'll all be Dobrou ženu. queuing up for you, Mr. Fish. Oni budou stát v You řadě, can aby take vás your získali. choice. vybírat. Well chosen, Mr. Fish. Good choice. Dobře jste si vybrali. Now you. Oh, by the way, you have to buy a house, A ještě si musíte teda koupit dům teda. and jsem it's to only a zapomněl říct. 5 million year lease. Excuse me, a 10-year payoff Takže for the house. 10 let Mortgage. budete splácet. Enjoy. Don't worry. Everything's fine, Mr. Fish. Užívejte si, nebojte, všechno je v pořádku. And by the way, you have to have some baby fishes. A ještě budete muset mít nějaké Here they come. malé rybičky. Baby fishes. děťátka. Here they come. Oh, how beautiful they are. Jak krásné jsou. Such nice little squealy little fishes. Very nice. Jsou takové hezké, byté malé rybičky, takhle hezky. Vydávají zvuky. So nice. Huh? Tak pěkné to Isn't je. it beautiful? Není to krásné? Oh, and the fishes, they need to be entertained and looked after too, A especially the ty wife. rybky se musí zabavit, tak je musíte se o ně And she postarat. cooks nicely for you as long as you look after everything. Yes, everything's fine. To je všechno je v pořádku, když se o ně takhle staráte. One by one, Mr. Fish starts to... things don't work out always so well. Mrs. Fish leaves him. A ono nefunguje vždycky všechno úplně tak dobře, takže paní Finds a ryba better opustí fish somewhere else. a najde jinou rybu někde jinde. Richer fish, or maybe a more handsome fish. Nějakou, A younger najde si nějakého bohatého rybáka nebo nějakého And Mr. Fish is krásnějšího. thought, oh my goodness, what's going on? This is terrible. A pan ryba si říkal, to je hrozný, co And se she's, děje? now I've lost all my property. Já jsem ztratil she took it veškerý all. svůj majetek, ona to všechno vzala sebou. Lost everything. O všechno jsem And the přišel. kids. O děti I taky. see them one day a week. Vidím je jednou za Oh týden. no. Oh, what am I going to do? Don't worry, Mr. Fish. Tak nebojte, Drink pane rybo. this. Vypijte tohle. What's the name of the favorite alcohol in Czech? What's it called? Pivo. Huh? Bír, pivo. Yeah, has it got a brand name? Brand name? Co je populární? Staropramen. No. We heard about Guinness maybe yesterday. Guinness. What's the local favorite? Jste lokální teda? Come on, many of you must know. Starobrno. Don't try to hide the truth. What's it called? Starobrno. Oh, it comes from Brno, huh? Je, to je z Old Brno. Ah, there you go. Now we know why you're all in Brno. Teď víme, proč jste v Brně všichni. Staro Brno, whatever it is. Starobrno. Yeah, liter. Drink it down. You'll feel great. Takže Forget pane, it dejte si all. tady Starobrno, bude vám dobře. Forget all your sorrows. Oh, and by the way, puff on this one. Here, take this stick. Ještě You've si got to vezměte light it tyčinku first. a trošku se nadechněte. To vám bude taky dobře. What a relief. What a relief. Jaká úleva. Forget all your sorrows. Zapomeňte na It's své great. nářky, je to přece úžasné. It's great. Je to dobré. But along comes someone else who
When you get a little bit drunk, picks a little fight. Bang, bang, smash, smash. Takže se dostane do nějaké bitky, pár rán. Lock up in the prison. Jo, a je zavřený do věznice, protože se porval. Oh, what's going on? Tak co se Don't worry, fishy. Neboj There's se, a rybo. very good friend here in the prison. Tady najdeš dobrýho kamaráda ve vězení. Yeah. Try this. Zkus tohle. This will really make you happy. To tě skutečně učiní šťastný. Píchne si to do You žil. may not do that, but pop. Nebo něčím spolkne. Wow. Woo! I'm flying in the sky. Letím po nebi. A flying fish. Jsem lítající ryba. Bong. AIDS. AIDS. Oh no! Ach ne. What's going on? Co se to Help! děje? Pomoc. Oh! Pomoc. Oh, this is terrible. To je hrozné. Everything's failing. Všechno se Maya, rozpadá. help me, Maya. Pomož mi, Májo. Hare Krishna. Suddenly, Hare Krishna. A z ničeho nic Krishna, slyší. Krishna. Hare Hare. That terrible Sankirtan party comes along. Zase ta hrozná Sankirtanová Get away! Go away! Leave me alone! I'm suffering! Víte, že trpím? Leave me alone! Nechte mě. Sankirtan party comes along. Ale Sankirtanová And they skupina squirrel and přichází. scream. You see them on the street. Drug addicts. Cramped up there. To je za závisláky A tady. dog sat next to them. Go away! Brání se, nechce to slyšet. So much in ignorance sometimes. Tolik v nevědomosti jsou někdy lidi. But sometimes, what is this? Take some prasadam. What's that? A to je, si řekne, co to je někdy. Někdy si řekne, co to je. No dejte si prasádam. A co to je? Sušenka. One from a dog? Okay. A to dá to musím psovi, ten bez Say Hare Krishna. A řekni Hare Krishna. Got any drugs? Drugs. Jsou drogy? Hare? Hare what? Hare what? Krishna. Hare Krishna. co? Krishna. When we realize, unless we realize that we don't belong in this mahat-tattvy, dukalam shashvatam is a place of suffering. Postupně jak to musíme realizovat, že nepatříme do této mahat-tattvy, že to je duchalem a We still šášvatam. think we can enjoy separately from Krishna. Pořád se tady nějak snažíme užívat We odděleně still od think, Krishny. I am this body. A myslíme si, já jsem to I'm not tělo. a spirit soul. Nejsem duchovní duše. Opposite. I'm not this body, I am a spirit soul. Ve skutečnosti nejsem to I tělo, am this ale jsem body, duchovní I'm duše. not a spirit soul. Takže tady zpívá, já jsem toto tělo, nejsem duchovní Material duše. enjoyment is life's ultimate goal. A smyslový požitek je konečný životní cíl. I will never chant Hari Hari Bol. A nikdy nebudu zpívat Hari Hari Bol. There's some other living entity gets that fortune. That's what Prabhupada says here. Says, gives a chance to the bewildered spirit souls to get free from this false ego, and that is why the material creation takes place at intervals. Proto je Prabhupáda říká, že Pán dává zmateným podmíněným duším znovu a znovu příležitost. It's not just to facilitate our free will or our misuse of our free will. That's not what it's for. Takže ta svobodná vůle není pro zneužívání. The real purpose is to reform. Just like a prison house is not just to punish the criminals. Ten hmotný svět není jenom pro to zneužití svobodné Sure, vůle, that's there. ale pro nápravu. Stejně jako to vězení je určeno hlavně pro nápravu, ne pro potrestání. Ten The trest tam je. punishment is meant to reform the mentality of the prisoner. Ale tento trest je určen pro nápravu toho vězně. And even as devotees, I mean, if you may know this verse in the Srimad Bhagavatam in the 14th chapter of the 10th canto, Tatenu kampam susamikshamanam punjana ivatmikita vipakam. Very famous prayer of Lord Brahma. Toto je velice slavná modlitba pána Brahmy z 10. zpěvu 14. kapitoly Tatenu kampam susamik šamánu. How the devotee, he doesn't pray when he's in suffering condition, in this world, Krishna, take help, relieve me of my suffering. I'm suffering. To je God, popis help. oddaného, jak tedy
Nebo oddaný může se modlit, Kršno, prosím, pomož mi z mého utrpení. Prosím, pomož. I've no money, give me money. Nemám peníze, dej mi peníze. Give me bread. Dej mi chleba. Give me a nice wife. Dej mi hezkou ženu. Who does what I tell her to do. Která bude dělat, co jí řeknu. Give me a job. Dej mi práci. Can I live forever? Abych mohl žít pořád. Cure my grandmother's. She's only 110. Please cure her sickness. Prosím, uzdrav moji babičku, ono je teprve 110, tak ať se uzdraví. Je nemocná. Fulfill my desires, God. Prosím, naplň moje touhy. I pray to you. Modlím se k tobě. And most people have something like that mentality. Tak to je taková běžná mentalita, něco Joy takového. doesn't pray like that. Says, my Lord, Ale oddaný se takto nemodlí. whatever suffering I'm undergoing, A jakékoliv utrpení, které musím I deserve podstoupit. much more than that. You are very kind to minimize it. Já ve skutečnosti si zasloužím daleko víc a ty seš tak laskavý, že mi to minimalizuješ. I simply take shelter of you. Já přijímám u tebe I útočiště. ask nothing in return. I just want to serve you. Já nechci nic na oplátku, já ti chci jenom sloužit. Such a devotee becomes an eligible candidate to enter into the kingdom of A God. takový oddaný je kvalifikovaným kandidátem pro vstup do And- království Boha. Commenting on this verse, one Bhagavatam commentator, Sridhar Swami, comments that this is actually Krishna's special mercy sometimes, that he puts a devotee into a condition of suffering. A to je, Sridhar Maharaj komentuje, že toto je někdy Krishnův způsob, že nebo milost, že umístí oddaného do situace, kde musí trpět. For the non-devotees, it's simply a karmic reaction. Pro neoddaného je to jednoduše karmická reakce. But for the devotees, Srila Prabhupada says, Sridhar Maharaj says, Sridhar Swami, says it is not a karmic reaction. Ale pro oddaného Sridhar Swami říká, že to není karmická reakce. But rather, it is Krishna's special arrangement Ale je to spíše Krishnův zvláštní aranžmán. to place his devotee into such a situation which appears to be suffering, as if in karma. Že umístí oddaného do takové situace, že vypadá, jako kdyby trpěl kvůli své But karmě. it's actually to remove the mentality or the consciousness, the attitude, which causes us to become entangled and attached in this material Ale world. ve skutečnosti je to určeno k tomu, aby se očistil od své mentality, která způsobuje, že připoután k tomuto světu. It might take a little while before we realize that. Trochu to může zabrat, než chvilku to vzít času, still- než to realizuje, že to tak je. Oftentimes we hear ourselves saying, Krishna, I'm serving you. Why are you doing this to me? Kršno, já ti sloužím, proč mi to děláš? Why are you taking it away? Proč mi toto bereš? Oh, we work hard, do some service, give a donation. And then seems like Krishna's not reciprocating. A my děláme službu, dokonce dáváme příspěvky, ale pak to vypadá, že Kršna nám to vůbec nevrací, neopětuje. We know from Srila Prabhupada himself, his own life's example. A my víme ze samotného příkladu života Šrily Prabhupády. And Prabhupada quotes that verse, Yasyaham anugrinami, la la la. That when Krishna is very specially favorable towards his devotee, he takes away things if they're an obstacle for our further progress. A Prabhupáda ve vztahu ke svému životu cituje ten verš, kde je řečeno, že Kršna, když chce projevit zvláštní milost svého oddanému, tak mu odebere ty věci, o kterých ví, že jsou překážkou na cestě jeho pokroku. Materially, it sounds awful. A materiálně to zní úplně hrozně. And a lot of Hindus, they don't like to worship Krishna. A proto hodně Hindů tak They nechtějí don't. uctívat Kršnu. They say, when he blows his flute, he takes everything away. Oni vědí, že když on zahraje na svou don't flétnu, like to have a tak tím picture. vezme všechno pryč, nemají rádi tyhle obrázky. Especially South Indians, they don't like to have a picture of Krishna on their wall playing his flute. Tam v Indii nechtějí mít obrázek na stěně Kršny, jak hraje na flétnu. They want to have, a picture of Ganesh with his big belly, and he gives them all material things. Oni chtějí mít radši obrázek Ganeshe s velkým pupkem, který jim potom dá všechny ty hmotné věci. Afraid to worship Krishna in case they lose everything. Bojí se uctívat Kršnu pro případ, že by vlastně mohli o všechno přijít. In this material world, people are being cheated. Even religion is cheating people in this way. Tak to jsou lidi podvádění, dokonce ve jménu náboženství. But the devotees, they should understand that everything is the will of Krishna, and whatever happens is Krishna's hand is working there, and it's actually for our favor.
Ale oddaný chápe, cokoliv se nám děje, cokoliv se děje, cokoliv se nám v životě stane, tak je Krishnova laskavost k nám. So that's the purpose of the material world, to rectify. Prabhupada says here, he gives the conditioned soul all facility for rectifying the activities of the false ego. Pán tak poskytuje podmíněným duším veškeré prostředky, aby mohli napravit činnosti falešného ega. Because activities manifest because of the false ego. We činnosti se interact under the influence of the three modes of nature. We interact with the objects of the senses. Interaguje na základě třech kvalit hmotné přírody s předměty smyslového požitku. So how is that rectified? That's rectified when the living entity engages the manifestations of the mahat-tattvy in the form of senses, knowledge acquiring and working senses, and the intellect and all the various ingredients, when they are again connected to their source. Takže jakým způsobem to umožňuje nápravu? Je to tak, že živá bytost může všechny tyto projevy mahat-tattvy, smysly a smyslové objekty a všechno ostatní znovu spojit se svým zdrojem, s Pánem. Although the Lord gives the living entities this opportunity, he doesn't force it upon them. A i když Pán dává živé bytosti takovou příležitost, tak jí to nevnucuje. The devotees, as we heard yesterday, they go out of their way to try to force it upon people. Oddaní ty to můžou dělat, ty chodí a můžou se to snažit vnucovat lidem. Take a book. Vemte si knihu a take a book. Vrazím to. You can't say no, can you? Nemůžete říct ne, okamžitě si to vemte. Give a donation. Dejte příspěvek. Take some prasadam. Nějaký prasádam si dejte. Listen to the holy names. Svaté jméno musíte slyšet. Chant Hare Krishna. Zpívejte Hare Krishna. Some another get them to, some another connect with Krishna. Nějak je spojit s Krishnou. In a nice way, of course, we don't. Samozřejmě pěkným způsobem. Make attraction. Some another catch the fish. Nějak chytit tu rybu. The bait has to be on the hook. The Maya's got the bait. We also have to have the bait to catch those fish and bring them back to Krishna. Tu návnadu, aby jsme mohli chytit. Just like here, this is an interesting form of bait here. Tady to je taky taková zajímavá podoba návnady. It may not be everyone's bait, so to speak, but for many people, it will capture their attention. It will capture their hearts. Ne pro všechny, ale pro mnoho lidí to může být něco, co uchvátí jejich srdce. If you make this a Krishna conscious oasis in the desert of Czech. Když uděláte takovou Krishny si vědomou oázu v poušti, která se nazývá Česko. So Krishna does not interfere with their small independence. Krishna nevstupuje do té nepatrné nezávislosti. Small because we're part and parcel. Everyone is part and parcel of the Lord, but we have this minute independence. My jsme nedílné části Pána a máme takovou malinkou nezávislost. We all know what happens if, and probably gives an example also, if the part of the body, like take the finger is a part and parcel of the body. Prabhupáda dává příklad, když máme třeba tady malíček, tak to je nedílná část těla. It's not the whole body. Není to celé tělo. Let's have a bigger part and parcel of the body, the hand. Pak tady je to část větší části a to je ruka. I don't know, I won't ask what you're cooking tomorrow, but just say you're cooking gulab jamuns. Nevím, co budete vařit. vařit. Gulab jamuns? Řekněme, že děláte gulab jamuny. Everybody knows what a gulab is? Každý ví, co je gulab? They all know? Yes. You have nice gulabs here? Good. So the hand says, why do I always have to put that gulab in the mouth? A ta ruka si říká, proč pořád musím strkat ten gulab do pusy? I've been working hard to make the gulab. Pracovala jsem tvrdě, abych vyrobila ten gulab. And now I have to work harder and put the gulab in the mouth. A teď musím pracovat ještě tvrdě, abych ho strčila do pusy. That lazy mouth. Do té líný pusy. Which simply enjoys the gulab. Která si jenom užívá gulabu. That mouth and that stomach are lazy guys. Ta pusa a žaludek to jsou lenoši. I'm not going to give the gulab any more to the mouth and the stomach. I'm going to keep it. Už jim žádný gulab nedám a budu si to držet pro sebe. Mine. Je to moje. Yes, I've got the gulab. Mám svůj gulab. Nice gulab. Pěkný gulab. Soft, spongy gulab. Nasáknutý. Very nice. Velice příjemný. What a lovely gulab I've got. Jak úžasný gulab mám.
After some time, Po nějaké době, not a lovely gulab. jaký mám úžasný gulab. Oh dear, I can't enjoy this Já si to vůbec gulab nemůžu užít, toho gulabu. anymore. Už to vůbec nejde dál. And collapses Kolabuje. because stupid hand doesn't realize that its energy is coming from the stomach. Protože ta stupidní ruka nepochopila, že ta její energie vychází z feed the gulabu, stomach. z žaludku. The part and parcel will die. A že takto ta nedílná část odumře. Like a spark out of fire becomes extinguished. Jako jiskra, která odletí z ohně, tak postupně vyhasne. Describe the soul as like a spark out of fire in the material world. A živá bytost je jako taková jiskra ohně. We glow for a little while, a little glow, Chvilku to tak jako and then září. pop, it goes out. And then, with the arrangement of Krishna, of course, through the agency of the modes of nature, again we get another little glow, little spark, and we take birth in another little body. A postupně potom umírá a potom zase aranžmánem Kršny zase trošku začne zářit, získá další tělo. A devotional service, like a Tivrena Bhakti Yogena, is like a blazing fire. A oddaná služba Tivrena Bhakti Yogena jako We planoucí, have to hnoucí keep oheň. ourselves in that fire of devotional service. Je potřeba se udržovat v tom ohni oddané služby. Reignite the pure consciousness of the living entity like a blazing fire. Znovu zažehnout to původní vědomí živé bytosti, které je jako planoucí oheň. Which will burn away all this false ego, all this idea that I can enjoy the objects of my senses, I can enjoy separately from Krishna. To spálí veškerý koncept toho falešného ega, že si můžu užívat odděleně svými vlastními smysly. So this is the real purpose of the material world. We realize this is a place of suffering. Why am I here? What am I doing here? What's the point of this? V tomto hmotném světě můžeme realizovat, co já tady dělám. Working hard and losing everything? Čemu to je? Tady budu tvrdě pracovat a pak všechno It ztratím. must be crazy. To je šílený. I don't know if any of you ever gambled on the horses, Nevím, jestli někdo z vás tady jezdil na koni. but if there's one horse there, he's got Sázel na koně. four broken legs. The horse has four broken legs. A když ten kůň bude mít 4 zlomené nohy, 30 years old, je 30 let can hardly starý breathe. a stěží dýchá, Are you going to put your money on it? tak sadíte na něj své peníze? Well, there might be a 1,000,000,000 to 1 chance. It might win the race because everyone else drops out or something. Možná je 1 biliontina šance, že by vyhrál závod, protože všichni ostatní madman. nějak odpadnou. A madman will put their money on it. Jenom šílenec by to udělal. Are you crazy? Jsi blázen? But that's what we're doing. Ale to je, co děláme. There's a dead cert that the horse is going to drop dead on the course. It's 100% certain. Že on tam opustí to tělo, to je 100% jistý. If I say to you, put your money on this horse, but for sure the horse is going to die, drop dead on the course before it reaches the end, okay? A když vám řeknu, saďte na tohle koně, ale je úplně jistý, že předtím, než dojde k cíli, tak Forget it. padne a umře. We're not going to put our money on that horse. Tak to zapomeň, protože bych tam na něj But sázel. that's what we're doing. Ale to je, co my We děláme. know we're going to die, My víme, že and umřeme, still we put all our energy in trying to not die, a přesto dáváme všechnu naši energii do toho, abychom neumřeli. because it's unconstitutional for the soul to experience death. Protože to je nepřirozené pro živou bytost, pro duši zažívat smrt. Take to the process of pure devotional service, one becomes deathless. Ale tím, že člověk přijme proces čisté oddané služby, tak se stane nesmrtelným. Know from Bhagavad Gita only the material body of the eternal living entity is subject to death. Víme z Bhagavad Gity, že hmotné tělo neměnné živé bytosti nehynoucí, tak je předmětem smrti. And then then we can get free of this great mahat-tattvy, this mahat-brahman. Sometimes it's known as the great Brahman also. A tak se můžeme osvobodit z této mahat-tattvy, z tohoto velkého brahmanu, taky se mu říká někdy energy of the mahat-brahman. Lord, this material energy of the Lord. Je to hmotná energie Pána. It's also spirit in its real sense, but by the arrangement of the Lord transformed into this, you could say, cloud, or it's like cloud, it's just a transformation of the water, of the ocean.
Je taky duchovní, ale aranžmánem pána se takto přeměňuje v takový mrak, stejně jako někdy mraky jsou vlastně přeměnou vody. Similarly, that spiritual energy by the arrangement of Krishna and then by the agent or his expansion of time manifests in a different apparent form. Podobně jako mrak vzniká vlivem slunce a vypařuje se z oceánu, tak stejně tak tato mahat-tattva, tento hmotný mrak, vzniká vlivem nejvyššího pána a za působením času. As long as we're infatuated with trying to enjoy this temporary manifestation, we have to remain in this cloud. A dokud se snažíme užívat tohoto dočasného projevu, musíme zůstávat v tomto mraku. And how to get out of the cloud? A jak se free of false ego? Z mraku, z toho falešného ega. Even in devotional service, that false ego comes very much so. Keeps coming up, right? I v oddané službě, že to falešné ego hodně přichází a drží nás. I'm a Brahmin, you're not a Brahmin. Já jsem Brahman. I've been in the movement 1 second longer than you. A já jsem v hnutí o vteřinu déle než ty. I just did half a book more than you did. A já jsem rozdal o půl knihy více než ty. I did it. Já jsem to udělal. By the way, let everybody know I did it, okay? A hlavně každý, aby si byl vědom toho, že jsem to já udělal. I'm the hardest worker. Jsem ten nejtvrdší pracovník. My sika is the best of sikas. A má sika je nejlepší ze všech sik. And look how I fold my dhoti, or how I wear my sari. A koukni se, jak si krásně skládám své dhoti, nebo jak úžasně nosím své sáry. Everyone should recognize it. Každý by si toho měl všimnout. Don't get in my way, or else. A nevstupujte mi do cesty. I'm the most important. Jsem nejdůležitější. I'm the doer. Jsem konatel. The enjoyer. Poživatel. The Lord of all I survey. Pán všeho. Woof, woof. Next lifetime. Woof, woof. Woof, woof. Huff, huff. Yeah, but in Czech, different. Dogs bark differently, didn't yes. How do they bark? Huff, huff. Half, half. Yes. Half, half. They bark differently in Czech. Woof, woof. It's meant to be actually what it sounds like. Woof, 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 woof. Next lifetime. Woof, woof. Go away. This is my territory. Woof, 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 woof. My bone. To je moje teritorium. Leave me my bone. That's my bone. To je moje kost. Vypadni, dej mi. Kill each other over a bone. Zabijou se kvůli kosti. Sometimes we have a little false ego, but by loud chanting of. Ale máme někdy takové falešné ego, ale hlasitým zpíváním čeho? Zpíváním čeho? Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Go away! Vypadni. Vypadni. Don't like it. Nelíbí se mi to. Disturbance. Rozrušuje to. One of my devotees friends who comes and helps us in France every year, his name's Krishna Kripa, maybe you know him. He used to go to Trutnov every year as well. Yeah, Krishna Kripa. Unusual character. Takový neobvyklý charakter. But he was doing Harinam Sankirtan in Paris, outside of a hospital, a few months or so ago. He was in a hospital? No, he was chanting outside the hospital. Zpíval před nemocnicí v Paříži. And this was a hospital of some kind where people leave their body, you know, they put them there to, kick the bucket, so to speak. A tam to je takový druh nemocnice, kde lidi opouští svá těla. And then the nurses came out. They said, "Please go away. You're disturbing the patients." A přišla ta sestra a říká, prosím tě, běž pryč, ty tady rozrušuješ ty pacienty. And their very words were, they said, "The patients are having a hard time to die because of you." Pokračovala, pacientům se tady těžko umírá kvůli tobě. They told her, "Go away." Řekla mu, ať jde pryč. As if that was a service to help the patients to die, you know. Imagine. To byla jeho služba, pomohlo těm die here in the holy name. How fortunate they were. Mohli umřít při svatém jménu. They were having a hard time dying. Měli kvůli tomu potíže umřít. To the chanting. Save us from death. Hare Krishna! Hare Krishna! Nobody's got any voices here. Come on, louder. Hare Krishna! Hare Krishna! Are you afraid of the neighbors? Se bojíte sousedů? Hare Krishna! Hare Krishna! Hare Krishna! Hare Krishna! Krishna Krishna! Krishna
Rama! Rama Rama! Hare Hare! Hare Hare! Good. Dobrý. Hare Krishna. Hare Krishna. What's good in Czech? Dobrý. Dobrý. Dobrý, dobře, dobré. Dobrý den is a Russian word. Hare Krishna, okay? Hare Bol. You've got masses of service to do today. Máte tady hromady služby před sebou. Static service. Extatické služby. Someone was talking about ecstasy yesterday. Včera jsme mluvili o extázi. Be absorbed in service for the pleasure of Guru and Gauranga. This is actual ecstasy. Ta služba, kterou máme pro Guru a Gaurangu, to je ve skutečnosti extáze. I'm sure Sankirtan Prabhu and whoever else has got plenty of wonderful service to offer today. Have you? Yes. Good. Takže mám pro vás připraveno opravdu velké množství rozmanitých služeb dneska. Give it your heart, and Krishna will give his heart. A dejte do toho své srdce a pak vám Krishna dá As they svoje surrender srdce. unto me, I reward them accordingly. Jak se mi kdo odevzdává, tak ho odměňuji. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much, and late, very late. Too late. Yeah, 8:40. Not so late. Any questions? Yes, Munipriya Prabhu. Mahat-tattva je Krishnova energie, jestli jsem to pochopil správně, a má nějaké zosobnění mahat-tattva? If I understood it properly, is mahat-tattva an energy of Krishna, and does she have? Does mahat-tattva Does mahat-tattva have personification? personification of mahat-tattva? Well, the Lord, having created, it's described at least anyway, in different places, it's quite complex. The Lord having created the mahat-tattva, it's kind of an energetic expansion of his own self. Tak ono to je dost komplexní, ta mahat-tattva je jako energetická expanze pána. He then enters into the mahat-tattva as Karnadakshayi Vishnu. He enters? Enters into that mahat. Takže on vstupuje do té mahat-tattvy jako Appears in the Karnadakshayi mahat-tattva. Vishnu. And then from him, of course, then the living entity is through him. He then, by interaction of the modes of nature, then creates the various forms of various universes. A potom pro vlivu tří kvalit hmotné přírody vytváří různé vesmíry. And then he expands, that same Karnadakshayi Vishnu expands. It's said to be the causal ocean. It's another name of the mahat-tattva, is also causal ocean. A to je další jméno pro vlastně mahat-tattvu je He oceán lies down in příčin. there, and then he expands himself into each of every universe as Garbhodaka. A potom on se expanduje do těch jednotlivých vesmír jako And Garbhodaka. then, of course, through various methods, through Lord Brahma and so on, the various seeds of the various living entities also come out, but the various details, the potential energy is there, Lord Brahma puts it into different detailed shape and form within the Brahmové universe. se manifestují a tu energii zpracovávají do toho rozpracovaného detailního tvaru. And the living entities are placed into various apartments according to their eligibility or their karma and according to their Takže desires. bytosti jsou vkládány do různých oblastí podle jejich tužeb karmy. So in one sense, you could say yes, in one sense, no. The material energy is kind of inert without consciousness, without the Lord's entering in there. Ano, má, ale na druhou stranu nemá, protože na druhou stranu je to netečná hmota. But the Lord also in his unmanifested form of time, we heard a little bit yesterday, Ale Pán i ve své neprojevené podobě is času, also jak jsme o něm slyšeli včera, all pervasive. přeprostupující čas. At least in the sense when the mahat-tattva is, by Lord Vishnu's arrangement, when the mahat-tattva takes universal shape, and time, the force of time takes place. Takže postupně ta mahat-tattva, když začne fungovat čas, tak nabývá nějaké své podoby. So it's kind of in a dormant stage. Je tam ten spící, ten latentní stav. When the manifestation takes place of universal manifestation, countless universes. Pak projevuje v rámci těch projevení nesčetných vesmírů. Then Krishna takes the unmanifested form of time, A Krishna přijímá neprojevenou formu času. which we do see in the Bhagavad Gita. Krishna manifests his Vishvarupa. V
kterou vidíme v Bhagavad Gita, kde Krishna manifestuje svoji generally Vishvarupu, is not seen, but it's a temporary form of the Supreme Personality. obyčejně není vidět, ale je to dočasná podoba nejvyššího pána. So in that sense, the cosmos, when seen from that perspective, could be seen like a temporary form of the Supreme Lord. A když se díváme na vesmír, na kosmos tímto způsobem, tak může být vnímán jako taková dočasná podoba nejvyššího pána. Which only manifests during the duration of the particular universal, presence, so to speak. A která se projevuje jenom po dobu trvání toho konkrétního vesmíru. And then again, in due course of time, the Lord Karnadakshari Vishnu breathes back in all the manifested, all the form of the mahat-tattvy, breathes back into him with all the living entities, they all enter back into him again. A pak zase pán Višnu vzdechuje a toto stvoření se ztrácí a všechny živé bytosti vcházejí zpátky do něj. And breathes them out, in and out like this. Pak je zase vydechuje znovu stejným způsobem. What can I say? Nevím, co by mohl Something like říct víc. Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Anything else? Ještě někdo něco? Hare Krishna. Hare Krishna. V duchovním světě vlastně jsou ty vztahy s Krišnou, s nejvyšším pánem Krišnou, ty 4 vztahy, které rozvíjíme, a jak je to vlastně se vztahy mezi oddanými tam. In the spiritual world we have different relationships with Krishna, the main 4, like the friendship and parenthood and so on, and how it is with relationships with devotees, with the other servants of Krishna. In the spiritual world? Yeah, in the spiritual world. How do they relate with the other devotees? Tak jako se vztahují k sobě ty oddaní? Vím, že tam je služebnický vztah, jako přátelský, ano. So we know with Krishna we can have servant, we can be as a servant or friend or parent or conjugal relationship. So how it is with devotees? What kind of relationship we have with them? Well, everyone in the spiritual world is a devotee, isn't it? Yeah. This is with Krishna. So what kind of relationship we have with devotees in spiritual world, with Krishna's association? Oh. Well, I guess you have to go there and find out. Předpokládám, že tam asi budeš muset jít, abys to zjistil. To bude nejlepší. Obviously, everything there is for the pleasure of Krishna, to enhance the relationships. Everything in the spiritual world is for that purpose. Všechno v duchovním světě je tam kvůli tomu, aby rozvíjelo ten vztah s Kršnou. Just like in a family, you have a husband and wife. Jako v rodině máš manžele, manželku. You have a mother and father. Matku, otce. You have children. Děti. You have servants. Služebníky. How do they all relate with each other? Jak se všichni mezi sebou vztahují? Now, there's obviously different platforms where they do relate and certain platforms they don't relate. A jsou tam určité úrovně, na kterých se spolu vztahují a určité platformy, na kterých se spolu nevztahují. When the husband is in bed with his wife, když je manžel z posteli se svojí ženou, generally the mother and father are not stood there looking at them. Tak tam většinou nestojí vedle matka s otcem, aby na ně koukali přitom. And neither are your children. Ani děti. Maybe when they're babies. Možná, když jsou miminka. Like the manjaras are like babies, they may be there, but generally they are not. Ale obecně ne. And neither are your friends. Ani tvoji přátelé tam nejsou. You know what I mean? But then in another situation, ale zase v jiné situaci, you're with your friends, jsi se svými přáteli, and at that time, generally your children may not be there. A v tu dobu možná tvoje děti tam even nebudou. your wife may not be there. Ani tvoje manželka tam or your husband, if you're with your girlfriends. You know, it's not that there's any friction. It's just different situations are more. They're in rasa. They're compatible. Different situations are compatible for increasing the pleasure. Jsou určité situace, které jsou kompatibilní pro zvyšování toho požitku. And certain situations are not compatible. A
některé nejsou kompatibilní pro tu rásu. Imagine if husband and wife are enjoying conjugal relationships. Představ si, když si manžel s manželkou užívají milostného vztahu. In comes, your mother-in-law. A přijde tam tvoje What are you dcera. doing? Co tady děláš? Rather incompatible, right? To je dost neslučitelné, že? Everyone knows, materially we know this also. Že materiálně to víme. So in the spiritual world, Krishna is reciprocating with everyone. Krishna v duchovním světě opětuje svůj vztah According to každému. their nature. According to their nature, Krishna is reciprocating, just as he is in the material world. He does that in the spiritual world too. To je i v hmotném světě a to stejně dělá v duchovním It světě. increases his pleasure. To zvyšuje jeho požitek. It's all about pleasure. Now devotees, so in certain cases there's overlapping. V určitých věcech se to překrývá. In other cases there's not. A v některých případech ne. The coward boys have nothing to do with the conjugal relationships of the gopis with Krishna. Chlapci pasáčci nemají nic společného s milostným vztahem Krishny a Some gopí. little overlapping maybe there, some Ale of the někdy se to může confidential trošku coward překrývat. boys and coward girls, sometimes there's a little bit of messaging going on. Nějaké But generally zprávy they're tam mohou probíhat, like in two different rooms. you could ale say. obecně to je ve dvou odlišných pokojích, můžeme říct. But then sometimes they may be some meeting. Ale někdy může být nějaké But setkání. it'll be on a different platform, a Ale to different bude na jiné úrovni. kind of relationship there. But the mood of service is always there. A nálada služby tam je vždycky. It's the underlying ingredient, you can say, of all the rasas. To je takový ten podtrhující faktor veškerých ras. But one has to understand what that means in the sense that service means one exists simply to satisfy Krishna's will. Musíme pochopit, co ta služba znamená. To znamená, že člověk nebo osoba existuje jenom proto, aby uspokojila Krishnovu It's not touhu. like, I want to cook Krishna this today. Není to jako já chci Krishnovi That's my dneska uvařit service. tohle. That's not the mood. To není ta nálada. The mood is simply one acts according to what Krishna wants. Člověk jedná jenom podle toho, co Krishna chce. We may have this thing, I think I'll cook this for Krishna today, I think I'll do this today, I think I'll do that. Že já si myslím, udělám tohle, udělám Mixed tamto. devotional service. Mixed. To je smíšená oddaná služba. Pure devotional service has no such concept of what I want. Čistá oddaná služba nemá v sobě vůbec ten koncept toho, co já chci. And everything that the devotee does is simply for that purpose, to please Krishna. Cokoliv oddaný dělá, tak jenom za účelem potěšení It's Krishny. not like there's a push and shove going on that, why is, everything going through Vishaka Devi or going through Lalita Devi and, why am I number 10 down the line? A že si tam začneme říkat, proč to všechno jde přes I gotta Vyšáku nebo serve this Lalitu, já one, jsem they až give it to 10. that v one, řadě. they give it to that one, they give it to that one, they give it to that one, and then eventually it goes to that one, and then it goes, geez, I'm a nobody. Nakonec já jsem vlastně nikdo, postupně se to jenom předává ta služba někomu dalšímu a já jsem tady nikdo. Who was doing better in the material world? To už by se mi možná líp dařilo v hmotném světě. Imagine if you said to your mum, when your mother asks you, you're 12 years old, mum says, what would you like to be, son, when you get old? A představte si, matka se vás zeptá, je vám 12 let a matka se zeptá, co bys chtěl být, až budeš dospělý, starý. I want to be the servant of a servant, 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 servant. Já chci být služebník, služebníka vás služebníka, služebníka toho služebníka, služebníka, služebníka tam toho služebníka. Oh God. Where's the child psychiatrist? Tak okamžitě budu přemýšlet, kde je nějaký dětský Got psychiatr. a real problem. Tady máme This is opravdu serious. problém. To je strašný. Did you hear what he said? Víš, co slyšel, teda co jsi řekl? It's kind of horrifying from a material perspective, huh? To je úplně The hororový. lowest of the low. Ten nejnižší z nejnižších. But that's not the case. In the spiritual world, every jiva, every living entity, simply wants. The nature, the constitution of the living entity is absolute humility. Že to není ale povaha duchovního světa. Tam podstata té živé bytosti je absolutní pokora. Seeing everyone, pokora? Pokora. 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 That's the constitution of the living entity, is a pokora. Even the pokoras in the spiritual world are just thinking so humbly. I pakora v duchovním světě o sobě myslí, že je pokorná. I'm thinking of pakoras now. So,
Everything is there simply by the arrangement of Lord Balaram. Everything is there simply to enhance the pleasure of Krishna. So how will it please Krishna if you're kind of competing with each other to get a position? To všechno tam je nasměřováno na potěšení Kršny. Jak můžeme potěšit Kršny, když budeme spolu jenom soutěžit? You love to see other living entities. Every other jiva bringing pleasure to Krishna. It brings so much pleasure. You don't ask it, but you just do. Miluje, když vidí ostatní, jak způsobují Kršnovi tolik požitku, a nemusí o nic žádat, jenom slouží. Everyone's thinking like that. Everyone's mood is, bring everyone forward. Bring pleasure to Krishna. A tak každý přemýšlí, přivízt ty ostatní kupředu, ať můžou sloužit Kršnovi a potěšit ho. The relationship is simply one of service, how to increase Krishna's pleasure. Ten vztah je jednoduše vztah služby, jak zvýšit Kršnovu radost. To je nový oddaný, pojď, nebo další oddaný. Your service is so sweet. Can I assist you in your wonderful service? Nebo tvá služba je tak sladká, mohu ti prosím asistovat ve tvé úžasné službě. Please engage me. Prosím, zaměstnej mě. This is the only prayer we should have. How can please engage me? How can I please you? How can I serve you? To měla být naše jediná modlitba. Prabhupáda říkal, jak tě můžu potěšit, jak tě můžu sloužit. For sure, that's it's not like limited. It's just unendingly increasing and going deeper and deeper. A to není nějak omezeno, to se neustále zvyšuje a jde to hlouběji a hlouběji. And because Krishna is pleased by that, the living entities become more and more pleased, and as they become more pleased, Krishna becomes more pleased. A jak tak to je Kršna více potěšen a živé bytosti jsou díky tomu více potěšeny a když jsou více potěšeny, Kršna je ještě více potěšen. So when the relationship pleases Krishna, then that relationship will be there, and when it doesn't, they keep apart. Takže když ten vztah bude těšit Kršnu, tak tam bude ten vztah a pokud netěší Kršnu, tak tam nebude. Everything is perfectly harmonious. Je to dokonale harmonické. There's no friction. Žádné frikce. And even if there appears to be friction, it just enhances the pleasure of Krishna. A když jsou tam nějaké jakoby problémy nebo spory, tak to jenom zase má obohatit ten vztah s Kršnou, to potěšení Kršny. Makes him laugh or fulfills whatever desires he Třeba ho has. to rozesměje nebo nějakou jinou jeho touhu to naplní. We try to practice that in this world. My to můžeme praktikovat v tomto světě. Serving the devotees, Sloužením oddaným, encouraging the devotees, pozbuzováním oddaným, recognizing their good service, rozpoznávat jejich dobrou službu, trying to, learn from them, učit se od nich, being humble, být pokorný. different factors we can try to. This is freeing us from this false ego of seeing ourselves in the center. Toto nás osvobozuje od našeho falešného ega, kdy sebe vidíme bez centru. The real ego is simply spiritual world. I exist for Krishna's pleasure. Skutečné ego je duchovní svět. Já existuju pro Kršnovu That's potěšení. why Krishna is expanded in this way to increase his pleasure. Proto se Kršna expanduje tímto způsobem, aby zvýšil svůj požitek. And just like when the finger is again connected to the body, the finger will be happy. Stejně jako prst, když se znovu spojí s tím tělem, spolupracuje s ním, bude šťastný. It doesn't aspire to be the head or the stomach or the feet. It plays its part and everything's happy. Nemusí usilovat o to a aspirovat o to, aby byl hlavou nebo nohou nebo nějakou jinou částí těla. Feet and the hands work together, doing some things and sometimes separate. Někdy ruka a noha spolupracují, že něco dělají, někdy dělají odděleně. It's all according to the will of the soul in the case of the material body or the living entity. A je to vždycky podle té vůle té živé bytosti, co se týče toho. Spiritual word is the soul of the soul, supreme A person. Pán je duší všech duší, nejvyšší duše. So if we learn to use this manifested mahat-tattvy properly, in the way that Krishna would like, and deal with the other parts and parcels in a way that Krishna would like, we'll become eligible to enter into the spiritual realm. Když se naučíme používat tuto mahat-tattvu správně a používat ji pro Kršnu, tak potom se kvalifikujeme vstoupit do duchovního světa. And don't be afraid, don't worry, there's unending fun in the spiritual world. A nebojte se, je tam nekonečná zábava. Shortage of pakoras. V duchovním světě žádný nedostatek pakor, No shortage of gulabs, žádný nedostatek gulabů and everything else. a čehokoliv jiného. As Prabhupada said, one time, he said, I want
I want to go back to the spiritual world so I can sit with Krishna and the cowherd boys eating kachoris. A jak Prabhupáda řekl, chtěl bych se dostat taky do duchovního světa, abych měl příležitost sedět s pasáčky nad Krišnou a jíst tam neomezeně kačorí. How many kachoris can you eat? Kolik můžeš sníst kačorí? How many? Kolik? 15. 15? 15. Take him up on it, okay? Make really big kachoris. Tak vemte ho tam, udělejte opravdu velký kačorí. Okay? And you can't stop your service, you have to carry on serving. Not that afterwards it's like 1 week on your back. Ale až to sníš, ne, že nebudeš dělat službu, že potom budeš ležet týden na zádech. 10,000 kroner hospital bill or something. Ještě do nemocnice za 10 000 korun. In the spiritual world there's no limit. If it pleases Krishna, you'll eat 15 million kachoris, if that makes A v duchovním světě není žádný limit. Pokud si to Krishna bude přát a potěšíš ho tím, můžeš sníst 50 milionů kačorí. I don't suppose you have gulab eating contests here, do you? Sometimes. Do you? It's allowed, huh? It's allowed. It's allowed. Who's the champion? It was more. You? I used to be. Oh, used to be. Who's the champion gulab eater? Kdo je u nás teďka hlavní šampion? Okay, he's not here. He's not here, he's still recovering. Well, even your Guru Maharaj used to be quite, you could say, an exciting personality when he was younger. Jako náš Guru Maharaj, tak byl dost jakoby nadšenou osobností v těchto ohledech, když byl mladší. Won't tell some stories now. You have some stories of his pranks when he was a young man. Z doby, kdy byl mladý muž. It's fun, huh? Je to legrace, ne? Zábava. But in the material world, then you get, A v hmotném světě potom jsme z toho odrovnaný. You don't get stomachache in the spirit. Oh, if it brings pleasure to Krishna, you'll get a stomachache also. Tam v duchovním světě vás toho nebude bolet břicho. A tak když to potěší Krishna, tak vás může i to pleasure to me. It's for my pleasure. A tady je to, že to chceme dělat pro svůj požitek. And then we realize actually it's meant for Krishna's pleasure. A potom realizujeme, aha, to má být pro Krishnův požitek. Šríla Prabhupády ki jai. Gaur Premanandi. Džanánanda Maharaj ki jai. Maybe you've got 5,000 gulabs to prepare today, I don't know. Or 16 each, 200 devotees, that's 3,000 kachoris. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Hare Ram. The champion gulab eater is not here, huh? No. Thank you. Sloužící, obslužte, jo, jak včera. Kdo to je? Dajtia? Janmo? Zase vymluvit. Stano musíš najít Dajtiu, jestli už to nechystá, a Amala, jestli ti pomůže, jestli ti nepomůže Amala, tak ti pomůže Šimon Krištof. Jo? Prasáda. Ty jsi Krištof? Trefil jsem to? Víš to? Hubenější trošku než Šimon. Trošku. Krishna. Hare Krishna.